Farmářské trhy se vesměs těší stoupající oblibě a platí to beze zbytku i pro Valašské Meziříčí. Lidé si zde mohou přímo od místních výrobců a zemědělců nakoupit spoustu druhů čerstvé zeleniny, masa, mléčných výrobků nebo pečiva. Šance pro ty, kterým vadí nabídka sterilních a unifikovaných produktů z hypermarketů. Ve Valašském Meziříčí v tomto směru mají nač navazovat. Já sama jako malá jsem tady na náměstí chodila ještě s dědečkem a pamatuju si na klasické staré trhy, kdy opravdu náměstí bylo zaplněno místními prodejci, prodávali se tady od zeleniny přes drobné zvířectvo, opravdu všechny produkty, které tehdy lidé vypěstovali, a my v podstatě v této tradici pokračujeme. Některé farmářské stánky ovšem na náměstí tak trochu zanikaly v záplavě květin. To způsobil zároveň probíhající další jarní svátek, už rovněž tradiční květinový jarmark, a s ním nepřeberná spousta nabízených letniček, trvalek, balkonových květin i okrasných rostlin. Ty nabízely více než 30 prodejců. Květinové trhy v měsíci květnu pořádáme každým rokem a vždy je tento trh navštíven úplně maximálně občany města. Je tady bohatý sortiment a je opravdu co si vybrat. Já sama si vždy nakoupím nějaké květinky do zahrádky. K imidži rozkvetlého města ovšem Valašskému Meziříčí zdaleka nenapomáhají jen každoročně pořádané květinové trhy. Unikátní výzdobou se může nově pyšnit také k nepoznání zkrášlený areál zámku Žirotínů. A dalo by se uvést ještě hodně podobných případů. Občané nejsilněji vnímají postupné revitalizace kruhových objezdů na území města. Péče o městskou zeleň a obzvláštní důraz na květinovou výzdobu je pro vedení radnice prioritou a lidé to vesměs oceňují. Beautiful. Prostě nádherné, udělalo to na mě dojem. Je to tady moc krásné a taky to všechno nádherně voní. Pěkně se mě to líbí, opravdu. Ano, pěkné. Mají to vysazené. Moc se mi to líbí. Nespokojení, no. To tak je málo kde vidět. Tak úplně průměr si myslím, že v ničem to nevybočuje. Je to moc pěkné. Líbí se mi to. Lidi tady přišlo požehnaně, tak problém zaparkovat. Výborně, Čerko daleko, ani Rožnov to tak nemá jak tady. Vnímají to nejen naši občané, ale také návštěvníci, kteří projíždějí městem, že Valmez se rodí do krásy. Pro televizi Relax, Ondřej Trčálek.